Ahoj, v nejbližších dnech se můžete těšit na videa o zbraních Ram, konkrétně od německého výrobce Umarex. Ten představil novou řadu produktů T4E. Jsou to zbraně na gumové a pepřové projektily. Zde můžete vidět, máme tady brokovnici, revolver, časem přibude i pistole, takže máte se na co těšit. Jsou to zbraně v kalibru 50 a kalibru 68, takže to bude opravdu velká zábava.